Vlastně, takže to je stejné, jak ten všeobecný, tak matematický, tak jsou 2 hodiny týdně normální výuky fyziky. A potom se to liší v tom, že vlastně na všeobecném máte jakoby týdně půl hodiny laboratorních prací, ale dělá se to tak, že je vlastně 2hodinovka těch laborek jednou za měsíc, kdežto na matematickém máte každý týden 1 hodinu hustota vody, asi zhruba. Je to těch 1000 kg na metr krychlový a mám tady připraveno několik hliníkových mincí. Hustota hliníku je asi 2700 kg na metr krychlový, to znamená, že ten hliník je hustší než ta voda. No a když se tak zamyslíme, tak když vlastně položíme to hustší těleso na nějaké říčí, tak logicky bychom řekli, že to hustší těleso zaujme tu spodní pozici, že tedy klesne pod to lehčí, tedy pod to říčí těleso. No a my si teď ale ukážeme, že to tak nemusí být vždycky, protože já když vemu tyto hliníkové mince a budu je takto opatrně pokládat na tu vodní hladinu, tak určitě vidíte, že tedy ty mince, i když mají větší hustotu než voda, tak se nepotopí a zůstanou plavat na hladině. No a čím je to způsobeno? Na té vodní hladině se nachází taková tenká blanka, takový neviditelný film, který je tvořen vlastně z molekul vody, z čeho jiného, že když tam je jenom voda, jenomže ty molekuly vody jsou k sobě přiblíženy více, působí na sebe většími silami, jsou blíže u sebe a tím vlastně vytvářejí jakoby tu povrchovou vrstvu na rozdíl od těch všech ostatních molekul, které jsou potom níže a dále v té misce. A tím vlastně zabraňují těm mincím, aby se potopili na to dno a vlastně udrží. Samozřejmě nemůže to tak fungovat do nekonečna, tady vlastně ten rozdíl těch hustot je asi těch 1700 kg na metr krychlový. Kdybychom tam třeba na tu hladinu chtěli položit naši třeba 5 korunu, která už je z mědi niklu, tak tam by byl ten rozdíl hustot větší a už by to potom nefungovalo a ta mince by se rovnou pohybila. A rozžhavíme kovovou podložku minimálně na 200 stupňů Celsia. Všichni určitě dobře víte, co se stane s vodou, když ji zahřejeme na 100 stupňů Celsia. A postupně se vypaří, že? A Leidenfrostův jev spočívá trošku v něčem jiném, za chvíli to uvidíte. Když už si budeme jistí, nebo budeme si myslet, že podložka dosahla dosahované teploty, vytvoříme injekční stříkačkou malinké kapičky vody. Jak vidíte, tak kapičky kloužou po kovové destičce a hned se nevypaří. Víte, čím je to způsobeno? No, tak já vám to teda řeknu. Mezi tou kapkou vody a kovovou destičkou se vytvoří tenká vrstva páry, po které kapka jen pomalu klouže a zmenšuje se, ale hned se nevypaří. Když však vypneme kahan, teplota podložky klesne a když dosáhne těch 100 stupňů, tak voda začne vřít a vypaří se. Takže můžete vidět, že tady vlastně na jednom konci máme nádobu, řekněme, valcovitého tvaru a na druhém konci nádobu, řekněme, kuželovitého tvaru. Tyto nádoby máme samozřejmě propojeny tady tou hadičkou, jak vidíte. A teďka, co je na tom zajímavé, tak i přesto, že ty nádoby mají zjevně naprosto odlišný tvar a samozřejmě naprosto odlišný objem, tak vidíte, že ta hladina té vody v obou těch nádobách je ve stejné výši. Tak samo, když to znova přesunu, změním tu vzájemnou pozici, tak pořád vlastně ta hladina v obou nádobách zůstává vyrovnaná ve stejné výši. No a čím je tento jev způsoben, tak to je velice jednoduché, protože všude kolem nás tady je vzduch a víme, že všechny věci vlastně vytvářejí nějaký tlak. A tak samo i ta atmosféra, ten vzduch, vytváří tlak na všechno tady kolem nás. Tomuto tlaku se říká tlak atmosférický, protože ho samozřejmě vytváří ta atmosféra. No a tento tlak je vlastně všude v daném místě stejný. To znamená, že jak na tu vodu, jak v té nálevce tady, tak tady v té trubích se působí stejný tlak a ten právě nedovolí té vodě být v jiné poloze než v té vyrovnané v obou dvou nádobách. A víš, na co se to používá? No, tady to je vlastně přímý princip libely, která se vlastně využívala při stavění domů. To se dalo do hadice přímo jenom ta voda a měřili se samozřejmě, jestli jsou zdírovně postavené. Výškově slyším. No, ne rovně, ale výškově. No, jako jestli je... Další pokus se jmenuje karteziánský potapič. Budeme na něj potřebovat brčko, 2 svorky a nůžky. Brčko ohneme a odstřihneme tak, aby byly zhruba oba dva konce stejně dlouhé.
Na každý z těch konců připevníme jednu svorku. A takhle vlastně vypadá ten karteziánský potápěč. Poté ho vhodíme do lahve, která je až po okraj naplněna vodou. Já už jsem tam jednoho připravil, abych to trošku urychlil. A můžeme pozorovat, co se bude dít. Když stlačím lahev, tak vidíme, že ten karteziánský potápěč klesá ke dnu. A když ji pustím, tak opět vyplave nahoru. Jde to třeba udělat tak, že se zastaví i uprostřed. A zase pak třeba vyplave. Víte, čím je to způsobeno? Tak to jsem v konci. Tak vysvětlení je celkem jednoduché. Když stlačím lahev, tak můžeme vidět, tak v tom karteziánském potápěči je taková bublina, si vidíte tam v tom ohybu. A vlastně když stlačím tu lahev, tak zvýším tlak a ta bublina se taky stlačí a nateče tam více vody. Tím pádem bude mít ten karteziánský potápěč větší hustotu a klesne ke dnu. Tím hmotnost. Tím hmotnost a klesne ke dnu. Když to zase pustím, tak vyplave nahoru.